Já jsem ti připravil asi 4 nebo 5 men ve Spartě, aktuálních hráčů. Za nás, jo? Co byli? No za nás ne, tak, takhle, za nás by tam nebyli, jo, ale za nás by tam nehráli. Ale beru aktuální hráče, pojďme. Kuchta. Siky, máme tady dvě obálky, barvy červené od sportovních redaktorů. Co jak my dva se dobře známe, jak my dva známe dobře své kariéry. Děkuju. Jsem si brýle. Ty vlasy, jo, ty vole. No ty vole. Já v tom vidím jediný pozitivum, že přišli tyhle čtyři hráči, dokonce dva jsou záložníci, že předpokládám a doufám, že přestane hrát Pavelka, jo, že bude tam někdo nový z těch letech cizinců. Jmenuji pár spoluhráčů, Tomáše, asi myslí Řepky, z dob angažmá ve Fiorentině. Batistuta? Mm-hmm. Batistuta, Trapa to nejde trénoval, no. To nejde spoluhráč, ty vlastně ale hráče, člověče. Ty, to jsou velký mezery, což jako... Ve finále si znal jakoby nějaký i to podsvětí, ale bylo to jakoby normální. Jasně, no. Neviděli jsme Štíka Jonáka. No všechny jako no. Že jo, Krejčíře a tyhle. Ty jsi měl za Baník, já jsem si ho vždycky mydlil, ale úplně strašně jako jo. A... No já ho taky jedno zmydlil, jak jsem tě tam hodil do toho příkopu. No ty vole, to bylo brutální a já jsem se vždycky na ně těšil jo, a na Sigi jo, obzvlášť. Rozumíš, že ty hráče nesleduješ 3, 4, 5 let. A teď je tam scouting, kdy on scouting má rozpočet 20 milionů za rok. Ale Sigi ten nefunguje. Dobře. Musíš brát, že scouting ve Spartě. No a jsme u toho, tak kde je chyba? Ahoj všichni, je tady Red Card, ostrý podcast o sportu, ale především o fotbale. Nezapomeňte dát odběr, aby vám neuteklo žádné nové video. Celý rozhovory bez cenzury, bonusy a videa, ve kterých hodnotím Spartu Praha, ale i jednotlivý hráče, najdete pouze na Hero Hero. Mým dnešním hostem je legenda Sparty Praha. Ostrostřelec, můj kamarád, Horst Siegl, bývalý český fotbalový útočník a reprezentant České republiky, je držitelem 11 mistrovských titulů se Spartou. Působil i jako asistent trenéra Josefa Chovance v EŠK Slovan Bratislava a ve Spartě. Patří k nejúspěšnějším střelcům historie v nejvyšší české lize. Je také čtyřnásobným králem střelců. Spartianská legenda Horst Siegl. Čau Sigi. Čau. Děkuji, že jsi přijal pozvání do Red Cardu. Ještě než začneme, prosím tě, každá legenda, fotbalová legenda, tady mi dá podpis, zvětší se, prosím tě. Asi tam je nějaký mističko. Já musíš tam najít. Schválně si některý podpisy poznáš. Dáša, ano, Dáša Damková. Jo, tak jako asi bych někoho bych tady asi tak nějak vylouskal, no, tak jako... Ale jo, něco tam najdeš. No, hele, zkus to teda podepsat, ať by tady půl hodiny nebo nehledáš podpisy. Host Horst, jo? Ano, perfektní. Ještě než začneme, slušelo by se poděkovat za mikrofony od firmy Komika, které najdete na e-shopu filmtechnika.com. A my jdeme na to. Siki, hned první otázka. Kdyby si dostal nabídku od Sparty Praha, aby si dělal hlavního trenéra. Kdo by byl v tvým realizačním týmu? Začal jsi z Ostra. Ano. No tak a k té otázce, kdyby. Kdyby si dostal nabídku, to ale je jedna věc. No, tak je pravda, že po tolika letech, který jsem strávil ve Spartě v roli hráče, a pak i vlastně asistenta Michala Bílka, tak už by mi to strašně moc lákalo, i když teďka delší vlastně dobu se tomu nějak nevěnuju, té trenéřině. Je. Ale uvažoval bych o tom a samozřejmě bych to určitě přijmul, protože ta výzva by byla veliká. Rád se vrátit zase na místo činu, který vlastně bylo skvělý. Jak hráč i vlastně i trenér. No a teď je otázka, koho si vzít. No, tak asi bych se obklopil těma kamarádama nebo odborníkama, s kterýma jsem asi něco zažil. A jména asi teďka ode mě neuslyšíš, protože... Ano, tak Sigi. Ty už je máš v hlavě, povídej. No tak... Byl by to Ivan Hašek? Tak Ivan Hašek, tam si myslím, že ta role by byla opačná. Kdyby tam byl on, otázka, jestli by si mě vzal, ale kdybych byl hlavní trenér, tak já bych si ho vzal, protože vím, že pro něj to je
celoživotní výzva, protože on si myslím, že i vlastně teďka poslední dobou na to čekal, jestli byl osloven, nakonec nebyl osloven a vím, že by ho to strašně moc lákalo. Je pravda, že ta jeho odbornost je veliká, tak máš pravdu, že asi by byl jeden z nich. No. To je otázka, jestli on by to přijmul. Pak asi Martin Frýdek. Jasně. Protože vím, že v mládeži, když působil, tak ty jeho kroky byly skvělý a vlastně ta mládež, která potom měla úspěch v nároďácích, tak ty hráči, kteří prošli jeho rukama, tak si na tom dělal trošku podíl Jarda Hřebík, ale byli to hráči, vlastně, který vlastně vychoval všechny on. Na takovou tu defenzivu bych si vzal asi Novotňáka a tebe. Fakt jo, nekecej. Tak jako ty se teďka k tomu strašně hlásíš, že by si se rád vrátil do Sparty a v jiné roli, třeba v roli trenéra, takže byly by to asi tyhle ty jména, ne tím, že tady teďka sedím, ale vím, že s tím strašně cítíš, no a možná takovýho toho sportovně bych si asi možná vzal i Pepu Chovance, protože super. Vím, že jsme toho prožili strašně moc, ale ty jména by se tak nějak opakovaly a vím, že vlastně za tu dobu, kterou jsem ve Spartě prožil a vlastně teď to sleduju, takže ten okruh je asi tak nějak jasný. Jasně, nekouká se ti na to dobře, to tomu rozumím, co se teďka děje ve Spartě. Komu by si dal aktuální červenou kartu v České lize? Červenou kartu? No tak jako, já bych ji dal asi rozhodčím, no, protože víme, že ty přešlapy, i když se to malinko zlepšuje, ale nebo varu, já bych ji dal varu. Spíš varu, protože já jsem byl teďka na semináři s rozhodčími a Radek Příhoda, který si myslím, že mluvil věcně k tomuhle tématu, my jsme si ho vyslechli, měli jsme připomínky, víme, kde jsou chyby, ale na druhou stranu si myslím, že tenhle ten seminář by měli absolvovat všechny kluby. Před tou sezónou, že vlastně i ty hráči by měli slyšet, i ty trenéři, kde vlastně, za co se dávají karty, jaký karty se dávají, za co se dávají. My jsme vlastně viděli všechny videa, které snesou vlastně meřítko UEFA, která to vydala. A tam jsou vlastně rozdělený přesně ty parametry, kdy ty karty jsou červený, kdy jsou žlutý. Otázka, kdy vstupovat jako VAR do toho zápasu. Já si myslím, že největší problém je asi třeba v pokutovém území, kdy se řeší penalty, hlavně ty ruce, které si myslím, že stále tam bude otazník, protože jestli jdeš proti balonu, nejdeš proti balonu, zvyšuješ svůj objem. Já si myslím, že škoda, že zkrátka jakákoliv ruka ve vápně by měla by penalta. Přesně, a měli by to všichni ulehčení a byl by klid, i ty diváci. A líbilo se mi jedna věc, že oni by chtěli i samozřejmě ta odezva od těch diváků, že vlastně by slyšeli, co si oni vlastně rozhodčí říkají a na který podnět nebo na který záběr oni specificky se vlastně zaměřili, kde byl ten rozhodující moment a k tomu vlastně, jestli to byl offside nebo červená. Takže ten divák by to mohl vidět i vlastně na té tabuli, že jo, kdyby vlastně bylo jasně vidět, za co to bylo. Ale je to strašně složitý, protože to stojí strašně peněz. My doteďka nemáme vlastně kalibrovanou čáru, takže těžko se to hodnotí. Ale zároveň tím, že chodím komentovat, tak musíš být automaticky připraven na to, když dostaneš otázku, tak aby ses k tomu vyjádřil. Nemůžeš se schovávat jako ty rozhodčí, který vlastně mají na to třeba 24 hodin a vyjádří se druhý den, všechno si proberou, ale většinou si stejně to zhodnotí tak, že to bylo v pořádku. Jasně. Já jako za mě by měl smysl VAR jenom v pokutovém území. Já bych ho hned nepoužíval, ale to je jenom můj názor. To jo, ale já bych jako červenou nechtěl dát nikomu. Protože oslabíš ten tým. Jasně. Ty jsi se ptal, komu bych jí dal, já bych nedal nikomu, protože to je vždycky pro ten tým, který dostane, je to nepříjemný. Ty jsi jich taky měl docela dost těch červených. To je pravda, Šigy, ale ty jsi to možná špatně pochopil. Já si myslel, že mi třeba, nebo že to pojmeš tak, že červenou kartu jakoby českýmu fotbalu, nebo aktuálně, takhle českýmu rybníčku fotbalovému, komu by si dal? Tak, no, já bych to dal, jako já jsem říkal tomu varu. Tomu varu. Ale určitě i celkově tomu našemu fotbalu, že věci, které se tam udály, tak to nepřineslo to, co se chtělo. Že vlastně ty výměny, které byly, tak nakonec ten důstojník, který byl vlastně
Šmíca, že jo, ano. Za tu evoluci, ano. Tak vlastně on se zapříčinil o strašně moc, ano. A najednou to všechno vyprchalo a zároveň nevidíme, nechci říct žádný posun, ale myslím si, že to tak nějak jakoby stagnuje. Budu tě citovat, jo. Horst Siegel se opřel do Windheima. Nemůže ho ani vidět. Tento hráč je nula. Windheim zašije ve vlastního spoluhráče a potom na něj ještě něco gestikuluje. To je strašné. Já toho hráče prostě nemůžu ani vidět. Nevím proč. Je to tak? No, ne, tak když se podíváme, jaký hráči ve Spartě prošli, který hráči ve Spartě jsou, který vlastně Spartou prošli, tak tenhle ten hráč, já si myslím, že může se mnou souhlasit i nemusí. 90% třeba i fanoušků, protože když se podíváme na jeho přínos pro Spartu, je totálně nulový. Já vím, já se mu souhlasím. Je nulový a já nevím, proč tenhle ten člověk nebo tenhle ten hráč je ještě momentálně v kádru. No takhle, teďka je aktuálně, co vím, tak dostal jakoby povolenku, že si může hledat nové angažmá. Jo, a on ještě vlastně v létě šel, mám dojem, že šel do, byl v Šalke snad. No jasně, jo. Jo, takže vlastně on šel ze Sparty do Šalke a teďka. Teďka je Marbele, se opaluje. Jo, takže. V Španělsku. No. A vlastně on půl roku, já jsem byl na některých zápasech na Spartě, já ho tam vidím, on tam přijde s baťuškem. Já vím. A je úplně pohodový frajer, ten má krásný život. No jasně, no. V tom, že vlastně je ve Spartě, nechci, že pobírá gáž, to je jedno, ale myslím si, že ho ani jako nic jakoby netáhne v to, aby vlastně o to místo zabojoval. Jako, takže pro mě strašný zklamání. A já jsem rád, že vlastně na úkor jeho, vlastně toho pravého beka, ať je to, jestli tam je Wiesner nebo Mejder, tak jsem radši, že tam hrajou tyhle ty hráči, kteří jsou lokální a není to cizinec, protože jasně. Víme, že jako každý cizinec to má v manšaftu vždycky těžký, ale ve Spartě ty cizinci to mají lehký. To je pravda a teďka mi přišlo trošku, jakoby, že Pryské trošičku začíná vystrkovat růžky, trenér Sparty, kdyby náhodou diváci nevěděli. No a najednou je tam 1, 2, 3, 4, já jsem napočítal 9 cizinců. Takže zase, já mám obavu, aby se to nevrátilo do těch starých kol, jak tady byla Stračatela, já je to Stramaccioni, ale já mu říkám Stračatela, Ital, že najednou je tady 9 najednou cizinců. Tak tohle období jsme kritizovali úplně všichni, protože víme, že to nevedlo vůbec nikam a nakonec strašně usídalo to, aby ty hráči Spartu opustili. Měli přemrštěný platy. Samozřejmě platy, výkony nula. A já jsem se divil už v létě, kdy vlastně přicházel Priske do Sparty, že vlastně Sparta dělala hráče, aniž to bylo odsouhlasený trenérem, že jo. Samozřejmě, že vlastně oni přišli 4-5 hráčů nebo 4 hráči a pak až přišel trenér, což se mi zdálo trošku podivné. Nakonec si to sedlo a já jsem teďka, když se jakoby vcítím do role toho trenéra, tak s ním jakoby souhlasím, protože když jsi trenér, máš nějakou vizi, dostal si 100% důvěru, což je vidět, že Sparta s ním určitě počítá, ale musí tam přijít i výsledky. Jak nebudou výsledky, tak víme, že už chvilku to bylo opravdu zase špatný. Ano. Nakonec ty zápasy přišly tak, že vepředu, ať je to Plzeň nebo Slávě, trošku ztráceli. Sparta malinko tu ztrátu dohnala, takže bylo tam chvilku klid na tu práci. A teďka přišel vlastně ten čas, kdy trenér si vzal hráče, který vidí na těch postech. Teď je otázka, jestli to jsou zase ty správní hráči, protože když se podíváme na ty hráči, kteří vlastně přišli, tak zase ani jeden nehraje. Ne, nikdo. Ani jeden nehrál. Možná trošku kopnul do míče ten Finn, dejme tomu, že malinko tenhle ten kluk hrál, dobrý. Ale jinak jako ten zbytek světa nehraje. Že? Jo, ale teď už je to samozřejmě otázka trenéra. On si je vybral, takže on jde s tou hlavou vlastně do boje a mají na špalku. Když to nepůjde, tak zkrátka, ale musí tam být souhra těch vlastně toho týmu, ať je to Tomáš Rosický, Tomáš Sivok, trenér, stojí si za těma hráčema, udělali je. Což jako si myslím, že je důležitý pro trenéra, že ty hráče, který chtěl, tak mu je udělali. Já v tom vidím jediný pozitivum, že přišli tyhle 4 hráči, dokonce 2 jsou záložníci, že předpokládám a doufám, že přestane hrát Pavelka, jo? Že bude tam někdo nový z těchto cizinců.
Sigi, já jsem ti připravil asi 4 nebo 5 men ve Spartě, aktuálních hráčů. Za nás, jo? Co byli? No za nás ne, tak, takhle, za nás by tam nebyli, no, ale za nás by tam nehráli. Ale beru aktuální hráče, pojďme. Kuchta. No. Dej mi nějaké vysvědčení pro ně od tebe. Tak on si to vysvědčení podepsal jakoby sám. Jo, protože přišel s velkou slávou, s tím, že... Ale on se nemá komu za co zodpovídat. On odešel s čistým stolem ze Slávie, šel do Sparty, bylo to jeho rozhodnutí, trošku podivný, ale to vysvědčení on si podepsal sám, že vlastně ten jeho zákrok úplně nesmyslný. Vypad, myslím si, z toho koloběhu, tím, že vlastně i problém Sparta měla vlastně v té útočné fázi, přestal hrát, takže jestli chceš slyšet od 1 do 10 nebo do 5. No ne, jako jestli to je typologie, je to, já jsem řekl úmyslně tohle jméno, protože to je útočník. Říkají všichni tvýho ražení, ale dobrý. Ale já bych chtěl tvoji představu, jaký má jestli být to splňuje. Jestli to splňuje. Jo? Jestli opravdu je ten pravý, že ta Sparta, ona se ho vytáhla z Lokomotivy Moskva. Ty vole, já nevím, jestli ho tam pozorovala, ta Sparta ho sledovala. On tam toho moc nenahrál. A najednou přijde do Sparty. Jestli to pro tebe bylo překvapení, anebo je to opravdu útočník tvého hosta? Tak překvapení bylo v tom, že se o něj zajímali, že ho udělali. To si myslím, že jednoznačně, že vlastně na tom místě si myslím, že po příchodu, nebo když tam byl Čvančara, tak mu udělali malinko konkurenta. Jo? Myslím si, že možná to bylo na úkor něčeho, že to bylo i škoda, protože, ale on byl zraněný Juliš, měli jenom jednoho útočníka, šiklo se jim to, myslím si, že to byla otázka i manažerů, i vedení, že trošku i na poput toho, aby nešel do Slávy nebo nikam jinam, tak ho udělala Sparta. Vizitka jakoby jeho, jestli splňuje moje parametry, kdyby neudělal tu chybu, dával góly, já jsem se líbil v nároďáku i vlastně i ve Slávy, kde si myslím, že to i splňoval. Ano. Jo, ale vlastně za ten půl rok si myslím, že tak jakoby 50-50. Jo, já ty říkáš 50-50, já jsem trošku jakoby přísnější, já v tom vidím velkou nulu, jo, protože za mě vychválený ostrostřelec Anton Špelec, vole, vychválený až nevím do nebe, budem to na něm stavět a jenom 0, 0, velká 0, pro mě Kuchta nic. Dál. No můj, tak se zhodnotil. Můj oblíbenec, Pavelka. No tak už je to pryč. Mladý kluk. Já vím, je to mladý kluk, ale vlastně jakoby ten posun, když vlastně si řekneme, že Sparta by měla hrát evropské poháry, být první, tak si myslím, že on je strašně hodný, já to vím, já ho jakoby úplně osobně neznám, vím, že, ale to je ono, budeme říkat, že je hodný, že je dobré do mužstva, že je do kádru. To stejný, já jsem rád, že vlastně i Sáček, že vlastně teďka jako neocestoval, že teďka je to jako vůči jako těm hráčům, je to nefér, na druhou stranu, když nesplňuješ ty parametry, kterých chceš jakoby hrát, tak jako proč tam bejt, jo? Už tam vlastně i delší dobu a vlastně i ten Sáček, on řekne, OK, no tak hele, tak on může hrát beka a když jako tam někdo, tak může hrát zase toho středního, defenzivního, jo, takže já si myslím, že kdyby tehdy, když byl problém ve stoperské dvojici, tak mohl hrát třeba stopera, ale v té záložní řadě se mi jakoby, musím říct, stopera. Ne Sáček, myslím, bavím se o Pavelkovi. Jo, Pavelka. Jo, takže možná, že mohl hrát roli toho druhého stopera, ale v té záložní řadě si myslím, že už je to. Samozřejmě, tak ty máš strašně vysoký měřítko, protože když vemeš zpětně Spartu, tam byl Frýďas, byl tam Lumír, místo by tam že to prostě byli jiní fotbalisti a já bych samozřejmě přál bych těm lidem, aby se ty kluci, ta kvalita vrátila zpátky do řady, ale bohužel budem si muset na to počkat. Jo, ale já to beru z pohledu toho, že dobře, tak my furt jako rozdělujeme defenzivní, ofenzivní, zkrátka ty hráči musí splňovat ty parametry toho, aby byl, jako, ať dopředu dozadu, víme, že my se museli, jako trenéři taky museli i toho Frýďase nutit bránit. Jasně, ale proti Frýďas, oproti tímhle, to byl futbalista, tohle jo, futbalisti jo. Prostě nejsou. Tečka. Vyberu ještě jednoho nebo dva a už já bych se zase rozčilil. Prosím tě, jsme u toho, takže Čvančara mi řekni. No to je vlastně to stejný. Jako on je vlastně odchovanec Sparty, že šel pryč a najednou s velkou slávou se vrací do Sparty a vím, že vlastně i sám jakoby trošku vyrost
víc než je, to je jedna věc. A teď je otázka, ta konkurence, jestli mezi nima, jestli je zdravá nebo nezdravá. Bavíme se o tom, protože to sleduju, jestli můžu hrát na dva útočníky, na tyhle dva jakoby stejně typologický hráče, jo nebo ne, ale... Siky, teď je otázka, jestli vůbec je tam nějaká vůbec konkurence v útoku, protože když bude hrát Kuchta a Čvančára, jakože se to stává, tak oni vždycky toho Fleka jednomu nebo druhému najdou v tom manšaftu, aby hráli spolu. Teďka nějakou dobu to zkoušeli a hráli spolu. Ta konkurence prakticky i s tím příchodem toho Kuchty a nevím, jestli ještě nějaký útočník přijde, tak vlastně není žádná. Nepřijde, tam není žádný tlak. Já si myslím, že nepřijde, no, určitě nepřijde. No. Tak no. Jako... Nebudu brát Juliše, já to jsem se chtěl ptát taky, ale ten samozřejmě má... A tak jako to je zdravotní stav, on kdyby byl zdravý, tak si myslím, že ale zase dosahoval v některých zápasech, když nastupoval, tak jakoby splňoval toho Žolíka. Ano. Ale potom, když hrál jakoby celý zápas, tak je to. Takže já si myslím, že delší dobu určitě tlačí Bota Spartu v té útočné fázi, nebo takový ten klasický útočník. Já nechci koukat na to, kolik jsme tam odehráli my, ale je pravda, i že přede mnou, že tam byl, že jo, Griga, Skuhravý, a hráli tam celou dobu. Pak jsem tam byl třeba já, Vrátil Kvěc, Honza Koller, Chviličku, takže Marek Incel, jo, a byl Marek tam Fulič a prostě tu kvalitu, Libor Doše, tam prostě ta kvalita pořád jako by byla, ale dneska mi přijde, že ta Sparta zapomíná na ty sice super, jo, mít pevnou obranu, pohodě, já jsem za to rád, samozřejmě dostávat góly, ale ty vole, musíš ty góly dávat a ty góly prostě nepadají. A poslední věc, na to jsem zvědavý hodně, ty vole, Jankto. Jak to? No tak taky samozřejmě. Dá se tam vůbec něco hodnotit? Zatím ne. Ale je to zajímavý v tom, že já jsem vlastně po konci teďka podzimní části sestavoval, nebo dostali jsme, nechci říct úkol, ale měl si dát 11 podzimu. Mm-hmm. Jo. Ty jsi tam dal Jankta, ty vole. Ne, ale poslouchej, teďka mi řekni, když to teďka takhle bavíme, koho by si dal do ty 11 sezóny ze Sparty? Sigi, tenhle pořád má nějakou stopáž a minutáž, vole. Já bych tady musel, vole, asi sedět hodinu, vole, abych někoho... No, abych tak řekl, já ti řeknu... Já nevím, koho bych tam dal. Já ti řeknu, že jsem tam dal jednoho. Ze Sparty? No, jenom ze soucitu, nebo ne ze soucitu, že si myslím, že... Pavelku. Ne, já jsem dal Serence, na který vlastně, jo takže jo. Vlastně ten jediný vlastně působí jakoby v té 11. podzimu, že je ze Sparty, jinak jako je tam, ale já jsem bral jsem to jako aktuální forma, jasně. že Vítík možná taky. Jo, no, tak jako tak toho jsme, já jsem ho bránil už, já jsem ho viděl vlastně v těch přípravách, když hrával a pak přišel, že jo, a víme, že před těmi dvěmi lety, že tam byl problém ze stopéry a on vlastně si myslím, že i ten tlak jakoby zvládal a měl dostat šanci. Pak ho samozřejmě odstavili, že jo, protože chybovali stopéři, jako chybovat je normální, vy se taky někdy chybovali, i když ne tolik. Bylo to tolik vidět, protože jsme vždycky... To je důležitý podotknout. Protože jsme většinou dávali víc gólu, že jsme vyhráli. My jsme měli tebe. Teď budu se Sigim probírat zajímavý téma. Martin Hašek mladší versus Sparta, takže se přesunte na Hero Hero. Siky, máme tady dvě obálky, barvy červené od sportovních redaktorů. Jak my dva se dobře známe, jak my dva známe dobře své kariéry. Tak já bych poprosil štáb, jestli by mě mohl podat, děkuju. Já tě znám počítu, asi jsem tak. Takže tady to je napsáno Siky, tak to je Siky a tady jsem já. A jsi host, jsi nějaká zapotil. Jsem host, ne, tak jako... To jsme ještě nezačali pořádně. Tak počkej. Tak, a jsi host, tak máš právo první otázky. Já si brýle. Ty vás jo, ty vole. No ty vole. Jo, pardon. Otázky prosím, jo. Mm-hmm. Jmenuji pár spoluhráčů. Tomáše, asi myslí Řepky, z dob angažmá ve Fiorentině. Čověče, já myslím, nebyl tam Batistuta? Mm-hmm. Batistuta... Trapa to nejde trénoval, ano. To není spoluhráč. Mancini taky je, že tě trénoval. Ano. Ty vlastně ale hráči, člověče. Ty, to jsou velký mezery, vole. To jsou jako... Ty
Počkej, do tam tehdy jako čemu jsou? Edmundo, Rui Costa, Francesco Tolda, Moreno Torricelli, Angelo Di Livio, Predrag Mijatović, Balbo. Tvoje, já nevím, jako... Na tyhle všechny jsem myslel, člověk. Já si všechny myslel. Takže vedu 1-0. Hrál Sigi někdy za SK Marila Votice? No samozřejmě. Co to je? Tak kdo to dělá ty otázky? No, máš to jednodušší. Ne, já si to pamatuju. V kterém klubu končil Tomáš svou profesionální kariéru? No tak tu kariéru si měl jakoby, jako bohatou, to je jedno, ale končil si v Budějovici. Super. Já myslím, že začínáš chodit kolem Horký kaše. Ne, tak to víme. Teď nevím, jestli tam si šel rád nebo narad. Ty, jako jo, hele, víš, co je kuriozita? Víš, to v té době, kdo trénoval České Budějovice? Kdo trénoval České Budějovice? Já ti napovím. Tobiáš? Slávista. Cipro. Franta Cipra. A Franta Cipro, on byl vlastně ten motor nebo ten podnět, že jsem tam šel, protože on mě chtěl, představ si to. Hmm. On chtěl, a já když, jsem šel do Plzně, tak tam byl taky Franta Cipro. Já vím, když to byl v Plzně, ale... reprezentoval Sigi Československo, samozřejmě. Ano. Vstřelil Tomáš na svých zahraničních štacích nějaké góly? Já si myslím, že minimum. No. Tři. Ne, Sigi, jeden. Dobře. Jeden. Ve finále, no, semifinále. Tak dohromady. Italského poháru. Dal Sigi hat-trick za českou reprezentaci? No samozřejmě. Samozřejmě, ano. A já myslím, že dokonce to bylo... To nebyly Turci, to bylo v Ostravě. No, ano. A co to mohlo být? Já si myslím, to byla Malta. Malta? Určitě Malta? Asi Malta. Možná Malta. Ano. Reprezentoval Tomáš Československo? Ano. Ano. No. Byla to Československo to jakoby, to byl Česoforo, to bylo jakoby, jo. To bylo federál. Já nevím, jestli dá se to počítat jako Československo? Přijmeme. Dobře, máš pravdu. Jo, ano, tak. Ano. 93. roku, dobře. Trénoval jsi někdy i v zahraničí a kde? No samozřejmě, trénoval u našich bratrů a bylo to ve Slovanu Bratislava. Slovan Bratislava. A ještě v jednom. A ještě v jednom, ty jsi byl v Emirátech? Ne, ale na Slovensku u našich bratrů. Ružomberok. Ano, přesně tak. A kolik gólů dal Tomáš za českou reprezentaci? Nezajímavý. Ty jsi takový nestřelec, no, jsem byl takový nestřelec. No. Ty jsi, hele, mě kolikrát mrzelo, že když jsem tě trénoval, tak já jsem tě ještě musel nutit, abys chodil na standardky. Jako vím, to, jako ty s tvojima... Jednou jsem šel. A dal si gola, jo? No, ale že vlastně ty jako s těma kvalitama, který jsi měl, tak jako se tam jako by i nechával nutit, protože se jsi nechtěl vracet. Ale některý fanáři mě to neměli kopnout, já jsem se dalších 100 metrů musel vracet, jo, rozumíš? Jo, to je pravda, že za mě ty kluci to byli kopat. Takže já řeknu, že si nedal. Sigi špatně, proti Skotům, jeden gol jsem dal. No, takže jeden na jeden. Na mistrovství Evropy 2000. Takže jeden na jeden. Tak. Už to vím, že. Zahrál si Sigi během své kariéry v jednom týmu se svým synem Horstem? Já myslím, že jo. A to bylo v těch Blšany nebo Votice? Blšany i Votice? Ano. A teďka Jíloviště. A teďka Jíloviště. Takže no, třikrát. No ale, hele, vem si to, že všichni ty jsi to měl asi taky, že všichni ty otcové, když mají ty syny, tak by chtěli, aby vlastně hráli tu ligu. Tak jsem se chtěl zeptat, měl jsi velký ambice? Já jsem velký ambice a mrzí mě to, že se to nepodařilo, protože mladý šel na zkoušku do Opavy a zlomil mu tam nohu. Já myslím si, že se jel docela dobře a zkrátka se to nepodařilo, ale vím, že ať to byl třeba Ivan Hašek, že jo, že vlastně moc hráčům se to nepodaří, aby si vlastně s tím svým vlastně tu ligu nakonec hrál. A jak já tě znám, tak ty jsi to podle mě musel drtit jako svině. Jako, že jsem šel přes mrtvoly. Tak, pojdej. Já jdu teďka? Já nevím. V drezu kterého týmu obdržel Tomáš během svého působení nejvíce červených karet? No tak, teď je otázka vlastně z toho působení, no tak možná, jak ty jsi měl toho strašně moc, jako v každé zemi si asi, myslím si, že byl asi král červených, že jo? To je pravda. No tak teď ve Spartě jsi měl taky nejvíc, ve Zhem. Tam jsem paradoxně měl 2 nebo 3 za 5 let, což není až tak jakoby katastrofální, ale já si myslím podle sebe, což jako samozřejmě chápu, že nemůžu vidět, ani já to pořádně nevím, myslím si, že nejvíc silnej karet jsem dostal v českém fotbale, v Česku. Tak jo. Ne, protože to je Baník, že jo? No jasně, no, takže ta kariéra jakoby v Čechách byla delší.
Sigi má kromě českého, no tak, Sigi má kromě českého pasu i pas ještě jedné země, která a hlavně proč, no tak samozřejmě je to německý pas, že jo? Ano. A proč? No tak máma byla nebo nevím, někdo v rodině byl Němec. Tata. Ano. Tata. No maminka byla nebo Slovenka, no to je jako zajímavý, že když se no právě, no v Brně ne. No, ale bylo dobrý, že vlastně, když jsem šel tehdy do Německa, tak i novináři říkali, že se vlastně musím vzdát českého občanství. Že jo, nezdal jsem se, ale byla výhoda, že vlastně, když jsem tam přinesl pracovní knížky po dědečkovi, kde vlastně byly kříže a toho, tak hned automaticky jsem dostal štempel a stal jsem se Němcem a nebyl jsem jako více Němec, takže to byla velká výhoda. Teď si myslím, že v téhle době už jako, že by to mělo nějakou výhodu, že jsi jakoby Němec, Čech, Němec, to asi. A děti doma taky nebo? Mladý doma, taky má národnost a i pást. Jasný. Karel Čapek obohatil češtinu o slovo robot. S trochou nadsázky se dá říct, že i Tomáš obohatil češtinu o nový výraz a o jaký? Sigi, ty máš mezery, vole. Ty jo. No. Začíná to na B. Písmenko B. B, jo? A končí? Co? Písmenko C. A měl jsem mu největší asi v Teplicích, když jsem rozsekal tu kameru. U toho jsem byl? No. Blikanec. Blikanec, jsem říkal. To jo, ty. Teď jsem ho měl já. Teď jsem měl úplně vypadlý. Hele, a to, u toho jsem byl taky. A to bylo hezký, ale viď? Vzpomínáš na to, hele, takhle, já jsem taková podotázka. Vzpomínáš na tu dobu, kdy se tyhle věci jakoby děly, nebo na ten moment, který se tam... U tebe, když se tyhle věci děly. No tak vzpomínám, tak já jsem u toho byl a dostal jsem taky dištanc. Ty jsi dostal, já nevím kolik, já jsem dostal pokutu. Já dostal 200 litrů a pak jsem dostal ještě snad 5 zápasů nebo kolik. Já 50 a dostal jsem, vlastně nesměl jsem taky na lavičku. A ještě si pamatuju, jak jsem říkal, tak ty jsi dopískal. No, dopískali jsme oba dva. Sigi, ještě, já bych zůstal u těch Teplic. Ty jsi mě tam vlastně, jsi hodně v záběru, ty jsi mě tam vlastně bránil, ne? Ty jsi tam, jakoby, ty jsi chtěl taky někoho tam zbyt. Hele, on, když, jako, když se vrátíme k tomu Blikanci, tak většinou, ať je to na, vlastně na internetu, anebo v televizi, tak automaticky ty záběry tam jsou a já tam jsem taky. Takže já jsem tě bránil. Protože vím, že to nebylo férový proti nám. To byla prasárna strašná. Zařízli nás trošku. No a bránil jsem tebe, bránil jsem Spartu. Ano. Žloutka se tam uklidňoval. A Brce se tam dával. Nech to na mě. A Brce tam chtěl podřezat, vole, všechno. Nech to na mě, no a nakonec jsme z toho vyvázli nejhůř my dva. Klasika, no, nebo jiný. Tak, na kterém místě historické tabulky nejlepších střelců české nejvyšší soutěže se Siky nachází? No tak hele, já si myslím, že jediný, kdo tě překonal, je Lafata. Jo, bum, tada, vrata. Asi druhý, no, takže tím pádem se no, žijde. Ale víš co, jako strašně mi mrzí, že jsem pověsil ty kopačky na hřebík, ne na Jardu, ale jo. Na hřebík, že jsem skončil, že to vábení Sparty bylo silnější než ta kariéra, jakoby hrát dál, jo, že jsem vlastně ze dne na den musel skončit a šel jsem pomoct vám, abyste se zlepšili. Aby jsme udělali double. A jinak si myslím, že bych třeba ještě 2 roky hrál, že bych tu 200 možná dál, jo. Což je jako otázka, jo, nebo ne. Zdravotně jsi byl v pohodě? Jo, to jsem byl. Vždycky jde o to zdraví. Jasné, ale možná, že by třeba moc se stoupil, že by nehrál ligu, to je jedno. Ale ono se neděje nic náhodou, no to takhle mělo být, samozřejmě. Já si nestěžuju. Je pravda, že já jsem vlastně spokojený v tom, že jsem se dostal do klubu ligových kanonýrů, protože když se podívám, kolik plejáda už jako mezi náma není, jo, těch výborných fotbalistů, tak hele, mám moje husí kůži, takže já jsem za to vděčný všem spoluhráčům, ty jsi ty, samozřejmě i tobě. Protože oni na mě pracovali, a já jsem vlastně potom mohl dávat ty branky, takže jsem nesmírá, že jsem se do toho klubu dostal a jestli už jsi potom 5., 6., je to jedno. Jasně, no, ale myslím si, že jsem nejlepší střelec Sparty asi. No tak to 100%, to je jasný. No, ale říkám, kdyby si, jak říkáš, ty ještě pokračoval, tak bys třeba nebyl úspěšný trenér. A jo, jasně. Ne, asi tak má být, to je pravda.
Působil Tomáš v profesionálním fotbale někdy jako bafuňář? No já nevím, jestli profesionálním, ale vím, že jsi působil v Mostě. No hráli druhou ligu. No, tak jako profi. Jo. No, když to tak jako... Strašnou... Hele, když jsi byla prdel, já jsem přišel a strašně na tebe tam vzpomínali, na tebe, na Vaňáka a na Jirku Novotního. A ještě jeden s váma tam byl hráč a teďka se nespomínu. Pilář. A oni na vás tam strašně jakoby, fakt jako hezky vzpomínali, jo? Protože vy jste v tu dobu tam kopali ligu, byli jste poměrně, myslím si, že na Mostě hráli i slušný fotbal. Skvěle, jako, hele, tam jako ta kapacita, já nevím, 7000 nebo a ano, 11. Ano, jako je nehezký stav. Já, ale vlá, zvykli si, no. Ale zvykli si, jsou lidi. Takový vybydlený, ale jenom takhle, to byla taková vsuvka, že na vás tam hodně. Ale Fiorentina taky nemá žádný krásný stav. Ano, tak dobře, no, ale tak, dobře, no. Tyva, to je těžká. Kolik hat-tricků v kariéře Sigy nastřílel? No. Tyva. To nevím ani já. To je moc. A jen třeba, dal jsi se, tak třeba 10 určitě, víc jak 10. 10 víc, ne, no 10 jsem nedal. Já mám dojem, že takových 6 nebo něco takového. Jo. Hat-tricků. Někdy to bylo ještě hodně blízko jako k hat-tricku, a nebylo. No. Kolikrát by neuznali třeba ten třetí? Ale já beru to, že ti je třeba neuznali, takže no, tak. V jakém filmu, seriálu se Tomáš objevil jako herec? Jo, ty jsi hrál teďka v Lavim, ne? Nebo co to bylo? Jo, a seriál Vyšehrad, jakoby, no. Vyšehrad, předtím Vyšehrad. A teďka v Lavim. Kolik gólů dal Sigy za Spartu? To je těžký, no. Jako takhle, Spartu, když to budu brát jakoby celkově, protože ta vesměs celou tvoji kariéru fotbalovou si trávil jakoby na Spartě, že jo, svým způsobem. No hele, 176 gólů dohromady, ale přes kilo 120 určitě, 130 gólů určitě. No já si myslím, že jo, no, protože bylo pár jich bylo v Příbrami. Pak něco Plzni. Venku bylo taky, ne? No jasně, ale to počítá jakoby... Most, Příbram... Plzeň, nevím, jestli jsi tam dal nějaký gól. No, to jasně, že jo. Jo, tak. Dobře. Takže 130 může být. No, něco tak. Jo, super. Nevím, jestli se úplně... No, necháme to. Dobře. Kterého předsedu svazu nazval Tomáš figurkou, týpkem, což v podstatě znamená konec jeho reprezentační kariéry? Předseda byl... Pamatuješ si ho taky dobře. Já vím. Já si myslím, že to byl Obst. Ano, perfektní. Perfektní. A poslední, kolik panáků a jakých je schopen Sigy v rámci oslav vypít? To jsi vymyslel, ne? Ne, no tak takhle, Sigy nikdy, a to je pravda, Sigy nebyl nikdy moc jakoby na panáky, spíš tam bylo pivo. Ano. Teďka asi už v pokročilejším věku už je to víno. A pivo? No tak jako, hele, nestraním se, tak jako teďka se snažím připravit na léto, to je jasný. Ano. Ale po nějakém výkonu chodím hrát hodně hokej, takže si dám pivko, samozřejmě mám rád doma vínečko a jasně. Nikdy takovou tu moravskou slivovičku. Slivovičku, jako, no. Že byste pili jako vodku. Pampelišku jste pili hodně. Parkáči, ano. No. A ty jsi dal taky někdy. Sigy, než přejdeme na Hero Hero, tak se tě zeptám, vidíš momentálně v dnešním českém fotbale novýho Řepku a novýho Sídla? Je vůbec někdo takový? Hele, ono jako to ani nejde říct, jo, protože víme, že ty, nechci říct, že ten fotbal se mění, jo, ale ty jsi byl, dejme tomu, ikona Sparty, byl tam dlouho, seš, myslím si, že pro mnoha hráčů vzor. Já taky, ale pro některý ne. Nikomu se jako určitě nezavděčíme nikdy. Ale teď je otázka, jakoby teďka v tom fotbale u nás v lize těžko se to hodnotí, protože už sem chodí víc i vlastně i cizí hráčů. Když se podíváme, že vlastně ve Slavii skoro nehraje ani jeden Čech jakoby stopéry, když se podíváme na tu tvoji pozici. Ano. Ve Spartě už tam taky Serencen, takže jakoby ten čistý Čech, který se mi tam vždycky líbil, to bylo vždycky, když tam Pepa Chovanec, Novotňák, ty, ano, jo, takže, soptík, takže jako úžasný. úplně ho nevidím. A k sobě se těžko můžu vyjadřovat, protože to je takový, jakoby, nechci říct... No ne, tak kdo jiný by to měl posoudit, než ty sám, kdo se ti přibližuje jakoby nejblíž? Já jsem měl vždycky jednoho hráče a jsem rád, že ten hráč mi to oplatil, a to byl David Lafata. To jsem chtěl teďka říct. Jo, protože David sám samozřejmě mi řekl, že se ji ode mě učil a jsem rád, že vlastně potom, že
že ta nabídka ze Sparty přišla, protože on se tam jako aklimatizoval úplně fantasticky a vlastně on tu Spartu, vlastně i když se nedařilo, tak kolikrát on vlastně ji vytáhl z té žumpy a zaslouženě vlastně i tu korunu vlastně v těch letech získával a stal se, myslím si, že neprostradený pro spartianský. Pro spartianskou útočnou hru. A to, že mi skoro mrzí, že vlastně tam není takový další, který by mohl jakoby pokračovat v tom jednom, který by tam byl jasně jakoby daný a dával ty branky. Já u tebe, ty jsi řekl Lafata, já bych s tím souhlasil. Ty samozřejmě asi, co se týká novýho Řepky, no, jestli vůbec nějaký existuje v téhle době, asi taky nevíš, já si přiznám, já ho taky nevidím. Jo? A to není jako, že bych byl něčím jakoby výjimečný extra nějaký, ale já typologicky, mentálně, přínosem pro mužstvo, já prostě takovýho stopera ještě zatím nevidím. Já jenom doufám, že vyroste takový stoper, anebo už tady třeba ty Řepkové byly, ale už zase nejsou a zase budeme muset počkat. Jo? Takže já si myslím, že zatím Řepka není novej, jo, momentálně. No, takže ani Siegel. Ani, tak samozřejmě. Se Sigim se ještě neloučíme, končíme tady na YouTube, ale my se vidíme na Hero Hero, kde se Sigim probereme jeho účinkování v dokumentu Honzy Kollera, on se k tomu Sigim rád vyjádří. Čau. Pojďme se pobavit o trošku o šikaně, co se týká... jako tebe, když jsi přišel. Ne. Honzy Kollera ve Spartě. Vyšel dokument o Honzovi a já jsem dostal strašně zpráv, že vlastně jsou tam dva hrdinové. Jeden je kladný, jeden záporný. Jo? Já jsem byl ten záporák a strašně se to na mě jakoby svalilo. Ve finále si znal jakoby nějaký i to podsvětí, ale bylo to jakoby normální. Jasně, myslíš, jsme... že štíká Jonáka. No všechny, jako že jo, Krejčíře a tyhle. Rozumíš, že ty hráče nesleduješ 3-4-5 let. A teď je tam scouting, kdy on scouting má rozpočet 20 milionů za rok. Ale ten nefunguje. No dobře. Musíš vrátit scouting ve Spartě. No a jsme u toho. Tak kde je chyba? Se pamatuju, že po nás lítali dlažení kosky. Jo, a teďka samozřejmě se dvakrát pískne, pak se píská na ty, co pískají. Že jo, a kotel proti druhýmu kotli spartanské, pak ty lidi řvou zlavní tribuny na kotel, pak proti lehlářové na druhý kotel. Když jsem hrál za Baník, já jsem si ho vždycky mydlil, ale úplně strašně. Jako, jo. A... No, já ho taky jednou zmydlil, jak se tě tam hodil do toho příkopu. No, ty vole, to bylo brutální. A já jsem se vždycky na ně těšil, jo, a na Sigio obzvlášť.